Hledáte pozemek pro svůj dům? Chcete si po náročném dni sednout na terasu svého domu a kochat se krásným výhledem? Hledáte pro svou rodinu místo k bydlení s čistým vzduchem? Potřebujete vyvenčit své pejsky? Nebo jste sportovně založení? Máte děti? Toužíte po procházkách bez hluku aut? O takovém pozemku vím. Zdravím vás, jmenuji se Jana Musilová a jsem realitní makléřkou Remax Via ve Zlíně. Věřím, že každý člověk potřebuje střechu nad hlavou a já jsem tu proto, abych vám pomohla najít tu pravou. Mám pro vás pozemek 2000 metrů čtverečných, který je součástí většího celku, s nádherným výhledem, který vám budou kamarádi závidět. Pokud máte děti, čeká tu na ně čistý vzduch, pěkná škola a pro ty nejmenší je tu školka, do které se budou těšit. A za kulturou si zajdete na zámek. Se svými pejsky nebo na procházky vyrazíte k blízkému rybníčku. K pozemku přijedete po asfaltové cestě a inženýrské sítě jsou blízko hranice pozemku. Kelče spádová obec s plnou občanskou vybaveností, kde žije více jak 2600 obyvatel. Za většími nákupy, hokejem nebo do bazénu si zajedete do 13 km vzdáleného Valašského Meziříčí. Je tento pozemek ten pravý pro váš vysněný dům? Tak zvedněte telefon, zavolejte mi a půjdeme si ho společně prohlédnout. Už se na vás těším.